ve dne jsem Marinette. Normální holka s normálním životem. Ale něco o mně ještě nikdo neví. Mám totiž tajemství. Tajemná je, neskutečná, na zrcátku pět teček má. Na vlastní pěst a zvládne pest, dala jí láska všemocná, ona to dá. Kouzelná beruška a černý kocour. Bouškový mrak 2. Uvidíme se zítra. Uděláme dnes úkoly u mě? Domluvili jsme se na dnešku, no víš, slíbil jsem Adrianovi, že mu donesu úkoly, který zameškal kvůli focení. Nebojte se, kamarádi, poslyšte, vy si udělejte úkoly a já donesu Adrianovi, co jsme dneska probírali. Určitě, díky, Marinette. To je příšerné. Aurořin průměr spadl od posledních výsledků o celou známku. No, nemůžeš být princezna počasí a princezna dobrých známek naráz. Nebudeme ji popichovat, nebo z ní bude bouřkový mrak a všichni zmokneme. To je směšná schopnost, ale naprosto směšná. Už se nepromění, protože její známky se zase zlepší. Neboj se zeptat, kdyby něco. Díky, Marinette. Jo, jasně, jednou padouch, vždycky padouch. Na rozdíl od tebe se lidé mění k lepšímu. No, ty se nikdy nezměníš, Marinette Dupont-Chengová. Ty budeš vždycky Adry Trubka, teda Adry Hňup, blablabla, ubohá. A ty, Alio Cezérová, pořád nevíš, kdo je Beruška, že ne? No, vy dvě jste si souzené, jste jedna bezradnější jak druhá. A zpátky k tobě. A teď je pryč kvůli vám oběma, ale já ji neponižovala. Jdeme, Sabrino. Jdeme dělat úkoly. Chloe se možná tak neplete, víš, Tyky? Já se nezměnila. Podívej, jak to vždycky zkazím, když se chci s Adrianem bavit. Když před ním stojím, tak mi začne bušit srdce a začnou se mi plést slova, která nedávají smysl. Jsem jako omráčená. Ahoj. Já chtěla jsem ti dát párek, teda ti dárek, který se... Pohni se! Jsi schovaná za oponou. Každý den, když tě vidím, doufám, že budeš má. Naše láska může být nesmrtelná. Budeš mou Valentínkou? To je tak nádherné. Ale nevím, co si myslí o mně a pro koho tohle napsal. Jsem tak ubohá. To nejsi, Marinette. Změnila ses od začátku roku a od té doby, co znáš Adriana. Máš pravdu, změnila jsem se. Jsem ještě víc nemotorná, co jsem ho poznala. Ne! Vzpomeň si na to, co jsi udělala od prvního dne školy. Šla jsi s Adrianem do kina. Jak bych mohla zapomenout? V pyžamu a s ručníkem. Možná to nebyl nejlepší příklad. A co, jak ses připravovala na soutěž ve videohrách tady u tebe v ložnici? Promiň. Ne, promiň. Použiju druhou. A jak jsi s ním šermovala? No a tak, tuše, pojem. Pokračuj. Díky. Jen jsem udělal výpad. Máš dobré reflexy. Adrian ukázal, že je dobrý přítel. Máš pravdu. Nikdy jsi neměla šanci to otevřít. Nosím ten talisman pro štěstí, co se mi dala. A funguje dost dobře. Jsi tak krásný. To je krásný. Talisman. Talisman, tedy já ho budu nosit. Pro štěstí. Vlastně, děkuju. Je to přítel, se kterým můžu mluvit o čemkoliv. Kromě mých citů k němu. Lepší než nic, nebo ne? Můžeš být pořád zamilovaná do někoho, kdo je tvým přítelem? Dokážu mu někdy říct, že je pro mě víc než jenom přítel? K rukám slečny Tsurugi. Nedaří se nám, jak jsme čekali, ale změna někdy může být ku prospěchu. Nakonec naši dohodu jen utvrdí. To je pravda. Nedaří se nám. Mně taky ne. Nemá cenu čekat na otce, Adriane. Neměla jsem brát tuhle práci. Někdy je to příliš. A cvič na piano, než půjdeš spát. Jak jsem sledovala, jak Adrian roste, rostly i mé city. No, jistě to pochopí, pane. Otec to zrušil, že? Zase mu do toho něco vlezlo? Ano, ale zarezervoval ta nejlepší místa. V první řadě. Jako vždycky. Dárek to spraví. Sál je rezervovaný na 6.05 a hodina čínštiny je v 6.35, tak jak si spřál. A nezapomeň také na gala večer Agrestovy nadace hrdinů. Budu tam, bez obav.
Jak jsem sledovala Emily upadající do nekončícího spánku, prohlubovala se moje lítost. Kousek po kousku. A můj obdiv ke Gabrielovi, muži, který udělá pro rodinu vše, se proměnil v mnohem víc. Nenapadlo by mě, že budu cítit něco takového. Udělala bych pro něj cokoliv, nehledě na důsledky. Jsi připravená, Natali? Příliš dlouho vám nedovolili splnit váš sen. Udělám vše, abych ukončila vládu Kocoura a Berušky. Dobrá. Natali, co pak je? Nic, pane, díky. To ty negativní emoce. Odložíme to. Bylo to úžasné focení, tati. Promiň, otče, bylo to moc zajímavé. Povíš mi všechno později. Teď mám moc práce. Takže můžu jít ven za kamarády? Uvidíš je ve škole. Tahle negativní emoce je mi povědomá. Patří vašemu synovi. Měl byste s ním víc pít. Dělám to, aby byl šťastný. Ale nepřijdete o něj, když budete pokračovat? Otec má moc práce. Vaše mirákulum nemělo být takto používáno. Zakazuji ti se mnou takhle mluvit. Nul. Temná křídla. Co když má Nuru pravdu? Riskuji příliš mnoho? Musíš mi věřit! Vždycky! Ha. Rychle! Jo! Ne! Už nemám na výběr. Musím uspět za každou cenu. Jen leď, můj malý Akumo, a obrati ke zlu. Nemůžeš být princezna počasí a princezna dobrých známek. Radši nebudeme popichovat, nebo z ní bude bouřkový mrak a zmokneme. Jednou padou, vždycky padou. Bouřkový mraku. Lidé říkají, že se nikdy nezměníš. Mají pravdu. Lidé se nemění, ale rostou. Tentokrát bude tvá moc ještě silnější, než byla dřív. Ukaž jim, jak dokážeš ovládat přírodní síly. Dobře, Lišaji. Otec se nikdy nezmění. Mám rád lidi, co se nemění. Tak víš, co od koho očekávat. Koukni na mě, já rád jím sýr. Proč bych to měnil? Pak už bych to přece nebyl já. Takže se můj život nezmění? Jistě, že ne, ale neboj. Pomysli na to, co se stalo od konce léta. Konečně chodíš do školy. I když nechápu, proč tam kluk jako ty tak rád chodí, když by mohl zůstat v klidu doma. Už mě nebavilo být tam zavřený a s nikým se nevídat, a to jen kvůli otci. Ve škole mám hodně přátel. Vidíš? Takže už ses změnil. Ale otec ne. Jsi si tím jistý? Nepotrestal tě, když jsi šel s tou holkou bez svolení do kina? Ano. Koukali jsme spolu na matčino video. A hrál jsi s ním duet na piano, ne? A dovolil mi potom jít za kamarády. Miluju jednorožce a rostou milí štěňátka. A dal mi úžasný dárek k narozeninám. Ahoj, kámo. Teda, pěkná šála, Adrienne, fakt dobrá. Jo, věřila bys, že ji mám od otce? Je to super, dával mi 3 roky za sebou jen ubohou propisku. Ty jo, asi se každej může změnit. Dospělí to udělají, když to nejmín čekáš. Tvůj otec je jako kolečko síra s hodně tlustou kůrkou. Jakmile se do něj jednou zakousneš, zjistíš, že je uvnitř měkký nebo trochu schnilý. Plegu si nechutný, ale máš pravdu. Děkuju. To ne já. Nepoužil jsem kočaklizma. No, co je to? Plegu, krápky! Žiju tuhle sopku, abych se mi odklonila dál od slunce. Brzy bude na zemi nekonečná zima a z pozemšťanů bude jenom mražené ovoce. Potom si snad uvědomíte, jakou mám moc. Dokáže to?
Nejspíš. Ale neboj se, Číčo, nenecháme je zničit Paříž. Hele, neměl jsem tohle říkat já. Jo, ale změna neuškodí, ne? Miluju tu holku. Ha. Chcete obraz pravý? Pusťte si zprávy. Astronauti na oběžné dráze potvrdili, že se Země vyklonila ze své osy a vzdaluje se od Slunce. Bouřkový mrak je silnější než minule. A může za to zase jen Chloe. Kéž by se to vrátilo do doby předtím, před Lišajem a před padouchama. Než jsme se poznali? Ne, to ne, tak jsem to nemyslel. Je to zvláštní. Kdyby nebylo Lišaje, tak bychom spolu nebyli. Vlastně jsme spolu díky Berušce. Tady budete v bezpečí. No, přesně. A taky by z nás nebyli superhrdinové. Rena Růž a Želváku, potřebuju vás. Ty seš Rena Růž? Jasně, že jo. Trix, jdeme na to! To je bezva. Daisy Kruní. Od začátku jsem si myslela, že jsi želvák. Neutajil jsem to před tebou? Jsi moc špatný lhář. Aljo, Nino, ten padouch, co mění počasí, nás moc těsí, pomoct. No tak, prckové, nemusíte se bát, ochráním vás. No jedno je jistý, že nikam nepůjdeme. Co to tam dělá? Musíš sem přijít a dát mi moje mirákulum. Jsem nejlepší superhrdinka. Ano, jistě, že jsi, Chloe. A nikdo není hezčí. Máš pravdu, Chloe. Když se nikdo nepřizná, tak potrestám celou školu. A cože? Nejsem si jistá, že bude můj otec nadšený, když mě potrestáte bez důkazu. O, ne, prosím, nevyrušujte starostu. Potrestám celou školu, kromě slečny Chloe. Jaká Sabrina? Já žádnou neznám. Ale jistě, že znáš. To jsem já. Tvoje kámoška. Měla byste si s ní promluvit, je tady. Já tady nikoho nevidím. Vůbec nechápu, proč se nám neukáže. Obzvlášť, když bez tebe nemůže porazit zoufalého medvěda. Chloe, byla bys tak hodná? Dobře, Beruško. Beruško, co to děláš? Ale nic, zachraňuji ti s naší novou parťačkou kůži. Byla jsi úžasná včelí královna. Vždycky jsem o tomhle snila. Být s tebou. Musíme být jako tým, ano? Queen Bee? Jak jsem! Teď ty, Beruško. Pecka! Opravdu jsi nejlepší z nejlepších. A Beruška je trapná, že se neukázala. Hele, přestaň. Takhle o Berušce nemluv. Konečně. Oh, tak co, Chloe? Pořád si myslíš, že jsou mé schopnosti směšné? Oh, tohle je důkaz, že mám pravdu. Jednou padouch, vždycky padouch. Nikdy mě neporazíte. Já jsem hurikán! Ano, opravdu je o dost silnější než dřív. Ale my jsme taky silnější. Známe se s kocourem už mnohem víc a naučili jsme se spolu bojovat. Pořád nevíme, kde má Akumu. Teď je čas, abys použila štěstíčko, nemyslíš? Potřebuju všechny, aby to fungovalo, teď s tím nic nenadělám. A teď ty, kocoure. My jsme Beruška a Černý kocour. Naučili jsme se věřit si, teď je kdos. Zastrč drápky. A teď máme nové super schopnosti. Akvatiky, tečky! Jo! Hm.
Vyrazí výplegu drávky! Už jsme toho zažili dost. Nenecháme bouřkový mrak vyhrát, viď? Jako vždycky s tebou souhlasím, Breberko. Čím dál se země vzdaluje od slunce, tím nižší teplota je. Právě si venku, Kláro, jak tam je? Je tu skoro minus 40 na dňu, ale Peruška a Kocour si vzali speciální zimní obleky. S vedou s bouřkovým mrakem rovnocenný souboj. V pořádku, Kláro, vypadl nám obraz. Mrazivé počasí rozbilo kameru, ale já ten souboj vidím a vše je v pořádku. Peruška právě vyvolala štěstíčko. Má něco v ruce. Vypadá to jako tuška. Ale co s ní bude dělat? Peruška bude něco kreslit? Kocour drží kopírku. Moc toho nevidím, ale vypadá to, že Peruška chce něco kopírovat. Páni, to byl blesk. Počkat, bouřkový mrak byl poražen. Ojo, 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 ojo! Queen Bee by to zvládla tisíckrát líp. A rychleji. Jednoho dne vás pošlu na oběžnou dráhu, Peruško a Kocoure. Ty to zvládneš, Marinette. Ano? Ahoj, jsem Marinette a jsem s Adrianem ve třídě. Nesu učivo, co zmeškal. A taky úkoly na zítra. Je to od Marinette, jeho kamarádky ze školy. A řekněte mu, že ho pozdravuju. Ano? Dám mu to. Uvidíme se zítra ve škole. S láskou, kamarádka Marinette. Výborně, máme tu novou a lepší Marinette. Je opravdu úžasná a milá. Vždycky taková byla. Nikdy se nezmění. Je to prostě Peruška. Myslíš, jak tě odmítla, když jsi ji pozval na romantické rande na střechy budov v Paříži? Nebo když ti řekla, že miluje někoho jiného? Nechce si hrát s tvými city. Bylo by to jako ti lhát. A to já nechci. Jsi víc než parťák, Kocoure. Jsi můj přítel. A příteli bych nikdy nelhala. Proč myslíš, že bys lhala? Protože je tu kluk a... Je tu kluk? Kdo to... Je to... Nemůžu říct, kdo to je. Nesmíme o sobě nic vědět. Naše identity musí zůstat skryté. Jsme superhrdinové a nemáme na vybranou. Chápu to, Peruško. Tvoje přátelství je pro mě vším. Tu růži si nech. Jde ti ke kostýmu. Proč se nepodíváš po jiné dívce? Po nějaké, která by měla zájem? Srdci neporučíš, plegu. Nemůžu změnit svoje city. Ano? Dívka ze školy Marinette přinesla učivo, které si zameškal. Obsala to ručně. Řekla, ať vyřídím, že to udělala jako kamarádka. To je vše. Díky, Natali. Uvidíme se zítra ve škole. S láskou, kamarádka Marinette. Poprvé vidím její rukopis. Vzpomínáš si na to valentýnské přáníčko? Páni, někdo odpověděl na moji báseň, ale já ji vyhodil. Tvé vlasy září jako slunce, oči jako tráva se zelení. Podívám se na tebe a pomyslím na tvé sny. Budu tvou valentýnkou, naše láska bude žít, jen pro tebe mé srdce bude být. Ať už tu báseň napsal kdokoliv, musí to být spřízněná duše. Jistě, že nemohla být od Perušky. Musí to být od někoho ze školy, ale Marinette? Naštěstí mě přitom neviděl.
Ahoj, Marinet. Jak se máš? Po tom, co se u vás doma stalo, jsem se o tebe bál. Oh, sledoval jsi tu show. No, hele, to, co jsi tam viděl, ty fotografie v pokoji... Myslíš fotky? Fotografie, přesně. Ne, není to, jak myslíš. Víš, zajímá mě moda a... Ty mi lžeš? Ne, nejsem do tebe zabouchlá, teda jasně, líbíš se mi, ale ne takhle, však víš. Škádlím tě, chápu to, neboj se. Ne, Marinette do mě nemůže být zamilovaná, jen se zajímá o módu. A navíc je tu Luca. Je to někdo s podobným rukopisem, to je vše. V českém znění Aneška Sajcová, Jakub Nemčok, Johana Krtičková, Terezie Taberiová, Jiří Keller, Rudolf Kubík, Pavel Tesař, Irena Hrubá a další. Překlad Martin Votápek, zvuk Richard Tomiček, produkce Jana Trebná, dialogy a režie Magda Lancmanová. České znění vyrobila společnost SDI Media v roce 2019.